Sì. Výborný prvý kol. Pojď do něj, to je ono! Pojď ještě! Pojď, pojď! Pojď, vyběhni po něm! Pojď po něm! Pojď se, pojď se! Pojď, Ivo, to je ono! Ještě pojď! Dobré. Dobré, pěkný, Ivo, pojď! Dobrý to je, pojď! Pojď, Ivo, pojď dopředu! Běž do něj, už nemůže! Poslední, třetí kolo. Běž po něm!
Hned po něm viráž. Nenej ho odpočívat. Už jenom chvilku, pojď! Ivo, závěr! Jde do toho všechno, pojď! Jsi se nadechl? Pojď, Ivo, závěr, dělej! Občanské publikum, dostáváme boxe Rubo Červeného a samozřejmě do toho ukáže skončil na body a na body 3-0 vítězí Roh Červený. Tak to viděli rozhodčí a to podíkáme to. Takže vítězí Roh Červený.